Vítejte! Dnes tu máme jeden krásný příběh, takový, co se zrodil v tichu vánoční noci. Je to vlastně pohádka o přátelství, které by nikdo nečekal, a taky o tom, kde se to pravé kouzlo Vánoc doopravdy skrývá. Tak se pojďme zaposlouchat. Zkuste si to představit. Útulná kuchyň a ta vůně. Skořice, čerstvě upečené cukroví, prostě Vánoce. K tomu se všude mihotá teplé světlo svíček. No a přesně tady, na tomhle magickém místě, náš příběh začíná. Možná si teď říkáte pomeranč a banán. Co to je za otázku? Zní to trochu zvláštně, já vím, ale právě ona je klíčem k celému příběhu. Co když? Jenom co když? I ty nejobyčejnější věci kolem nás mají svoje vlastní, tajná vánoční přání. Tak se na to pojďme podívat. Kdo jsou vlastně naši hrdinové a co se jim to honí hlavou, nebo tedy co se jim zrodilo v srdci, přímo uprostřed všech těch vánočních příprav. Takže první na scéně je pomeranč, ale nejen tak ledajaký. Je nádherně kulapý, vonavý a leží si tam na stole docela hrdě. On totiž moc dobře ví, že bez jeho vůně by ty Vánoce prostě nebyly ono. A takhle on to vidí. Je se svým údělem naprosto spokojený, dělá mu obrovskou radost, že může přispět k té pravé vánoční atmosféře tou svou typickou vůní. Je to prostě tradice. No a hned vedle něj leží náš druhý hrdina, banán. Ten vypadá na první pohled klidně, možná trochu zamyšleně, ale když se podíváme pořádně, ten jeho jemný úsměv něco prozrazuje, že by toužil po něčem víc. A je to tady, zatímco pomeranč je stělesněním tradice, banán ten touží po změně. Chce prostě zažít něco jiného, než na co je zvyklý. Nějaké to dobrodružství. No jo, a znáte to, jak to v pohádkách chodí. Když se nějaké přání řekne nahlas, málo kdy zůstane jen tak viset ve vzduchu. Naopak, často přivolá někoho nebo něco, co všechno změní. A teď si představte to ticho v kuchyni. Najednou ho přeruší takové jemné, skoro až magické cinknutí. Pomeranč i banán hned zpozorní. Co to asi bylo? Aha, tak odtud to přišlo. Z poličky na ně zamrká třetí postava našeho příběhu. Nádherná, zlatá vánoční ozdoba. A jen podle toho, jak se třpití, je jasné, že taky touží po nějaké akci. No podívejme se, vypadá to, že ozdoba má úplně stejné přání jako banán. Její touha po dobrodružství se skvěle doplňuje s jeho snem. Zdá se, že tady někdo našel spřízněnou duši. A tohle je ten moment, kdy se všechno láme. Banán se odhodlá a navrhne, aby šli společně. A v tu chvíli se spojí tři úplně odlišné světy, které mají jeden cíl. A přesně takhle vzniká to nejlepší přátelství. Tak, naše parta je kompletní. Jejich velká výprava může začít. Pojďme je sledovat na té jejich odvážné pouti. No, napříč kuchyňskou linkou. Ale pozor, jejich cesta není žádná procházka růžovým sadem, musí se proplétat mezi formičkami na cukroví, to je jako bludiště, a pak přeskočit obrovský pytel s moukou, taková zasněžená hora. Každá překážka je ale stmeluje. A nakonec dorazí k cíli, k velkému oknu. A jsme ve finále, přichází vrchol jejich cesty. Co asi uvidí za tím oknem a co to pro ně bude znamenat? Ten pohled, ten jim doslova vyrazí dech. Venku na zahradě stojí obrovský vánoční strom, celý zasněžený a zářící spoustou světílek. Je to krása, která předčí všechno, o čem sněli. A přesně v tenhle moment přijde to nejdůležitější. Ozdoba si uvědomí, že ten cíl vlastně nebyl to hlavní. Mnohem důležitější byla ta cesta. Že to pravé kouzlo je v tom, když může radost sdílet s přáteli. A tohle zjištění to mění úplně všechno. Jejich malé dobrodružství možná končí, ale to podstatné teprve začíná. To kouzlo toho, že jsou spolu. A najednou nejsou potřeba žádná slova. Každý z nich to cítí po svém, ale cítí to samé. Pomeranč se spokojeně zaleskne, banán souhlasně přikývne a ozdoba se rozáří takovým tím vnitřním světlem. Prostě si rozumí i beze slov. Našli přesně to, co hledali. A nebylo to na konci světa, ale našli to jeden v druhém. A tak tam zůstali, u toho okna, dívali se na ten zářící strom a pochopili, co je na Vánocích to úplně nejcennější. Být spolu. A tím naše dnešní pohádka končí.
S poselstvím, které je možná tím nejdůležitějším ze všech, že největší vánoční kouzlo se neskrývá ve velkých dobrodružstvích, ale v tom prostém a přesto vzácném okamžiku, kdy můžeme být spolu.